Tajný projekt Manhattan. Vypadalo to tak, že se Američané musí Rusům postavit, protože Rusové drželi ty nejlepší karty a nastavovali pravidla. Odstartoval vývoj první atomové bomby. Myšlenka byla, že pokud by už k tomu mělo dojít, prostě je jenom chceme vyhladit z povrchu země. Dnes dokáží jaderné zbraně kdykoliv ukončit život na Zemi. Jenom americké bomby by zabily přes 600 milionů lidí. Atomový věk v neděli ve 20 hodin na CS History.